Valve v dnešním updateu změnili skoupu, což může mít velký dopad na hraní s AVP. Podíváme se, jestli je to buff nebo nerf. Giveaway je na konci videa. Dnešní update je velmi krátký, za to přináší dost významných změn. Kromě AVP se update věnuje vyhazování šelů z brokovnice, když jste při některých view modelech mohli vidět dvě. Dále se zabývá rozbíjením venty pomocí granátu na nuku. Této chyby jsem si ani nevšiml, ale je dobré vidět, že to je opravené. A poslední změnou před upravením AVP je vylepšení výkonu. To přivítá úplně každý a FPSK -ka si můžete změřit na této benchmark workshop mapě, link vám dám do popisku. Vypadají tvoje skiny takhle? Tak s kódem Tribe vyzkouší stránku CSGO.net, kde můžeš otevřít hromady beníček s pěknými skiny. Pokud ti padnuté skiny nebudou vyhovovat, můžeš je vylepšit, a nebo je dát do trade-upu při depozitu využijí jedinečný kód tribe, nejenže dostaneš 30% depozitu navíc, zároveň mě tak podpoříš. Můžeš si taky zabetlit s kamarády a třeba budeš o krok blíž k tvému vysněnému karambitu. Oh yeah. Máš tedy giveawaye a nezapomeň, že je to pouze 18+. Odkaz máš v popisku. A VP se dočkalo změny, která může ovlivnit jeho hratelnost. Týká se to změnění zoomu, protože některé view modely mohly ukazovat špičku barelou i ve skoupě. Valve se rozhodli, že neupraví view model, ale zvětší nám první skoupnutí. Pokud jsem to pochopil správně, tak druhé skoupnutí zůstává beze změny. Ale proč říkám, že to může mít vliv na hratelnost ta VPčka? Jakožto obyčejní hráči asi nepocítíme nic, ale dokážu si představit, že třeba manesy si nějaký čas bude muset zvykat obzvlášť když někdy držíte dva angly a hrajete na fliknutí. Nově máte menší plochu, kterou vidíte a to vám znemožní takhle dané angly držet. Ano, je to velmi situační, ale i kvůli maličkostem můžete vyhrát nebo prohrát celý zápas. Na druhou stranu zvětšení skoupy vám teď umožňuje lepší držení anglu na dálku se single zoomnutím. Třeba tady na miráži nebo na banánu takže se nedá říct, že by to byl jednoznačný buff nebo nerf. Já se tady přikláním víc k nerfu, i když je velmi malý. Co si myslíte vy? Jak velký buff nebo nerf to pro AVP je? Napište mi to dolů do komentářů. Tím se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.